Příklady na opakování cvičení 5. Přečteme si zadání. Rozhodněte, která tvrzení jsou správná a označte je křížkem. Přečtu si první tvrzení. A, B, C jsou vrcholy trojúhelníka. Vidím to zde. Toto trojúhelník je, má tři strany a tři vrcholy. A každý z nich je je bod, čili tento bod, tento bod a tento bod. Tento bod se nazývá A, čili je to vrchol, tento bod se nazývá B, to je také vrchol a tento bod se nazývá C, to je také vrchol. Ano, souhlasím, A, B, C jsou vrcholy trojúhelníka. K, L, M, N jsou vrcholy obdélníku. No, vrcholy to jsou, ale že by obdelníku... Mm, mm, toto je čtverec. Zkuste to přeměřit. Já si říkám, že tohle je čtverec. Uvidíme, až si uh, zapneme řešení. No, úsečka MN, která pak to je tady, je vrchol čtverce. Tak to v žádném případě. Úsečka nemůže být vrcholem. Bot je vrcholem. bod M, Bod N, to by byly dva vrcholy tohoto, dle mého názoru, čtverce. Ale tato úsečka je strana. Jo, a tady to vlastně je. Úsečka MN je strana čtverce. A tady to taky tvrdí. Ano, i tady vlastně, já jsem to přehlédl. Tak já si myslím, že tohle by mělo být správně. Je to tak? Je to tak. No, a ještě si na tom zopakujeme všechno. Vrcholy trojuhelníka, vrchol A, vrchol B, vrchol C, a jeho strany, strana AB, strana BC, strana CA čtverec, jeho vrcholy, vrchol K, vrchol L, vrchol M, vrchol N a jeho strany, strana KL, strana LM, strana MN a strana NK. No, tak jsme si zopakovali základní informace o trojuhelníku a čtverci. Fajn?